Nesluší se, aby král... Kdo pak nás to ráčil navštívit? Kdo jsi? Jsi snad nějaký král? Opravdu? Propáníčka! Co pak takhle se vítá samotný král? Nesluší se, aby se králi nedostalo speciálního slavnostního uvítání. Vaše veličenstvo, nastupovat. Račte přijet ještě jednou. Ale to je náš Míša. Dovol, abych tě k němu teď zavedla. To se přece ani trochu nesluší, aby král chodil pěšky. Nesluší se, aby se král schýbal pro jahody. To se na krále nesluší. To se nesluší. Nesluší se, aby král opravoval auta. Opravdu se to nesluší. A dost řečí. Prostě král nedělá. Nesluší se, aby se král objímal s medvědy. Nesluší se, aby král umýval nádobí. Nesluší se, aby král uklízel v domě. To král přece nedělá. No teda, to jsou nápady. Myslíte, že se sluší, aby král chytal ryby a krmil komáry? Jsem na dovolené. Král Lev III. Dočasně předávám královské povinnosti královně Marianě 101. Opravdu? To jako mě vážně? Jak to, že tu stojím a nekráluju? Hej! Náš pan král mě jmenoval svou oblíbenou královnou. Nesluší se, aby královna hýbala nohama. Přeju si králomobil. Králomobil. Ha? Co to bylo? Co si to dovoluješ? Chválím tě za tvoji věrnou službu. A do paláce. Nesluší se, aby královna bydlela v takové chajdě. Hej, poddaní! Pojďte všichni na stavbu paláce.
Vidíte, jak jste šikovní, když chcete. Tak, a teď je připravit královský oběd. A ještě od vás chci trávníky, záhony a fontány. Já to přijdu zkontrolovat, jestli je všechno královské. Tak tohle se mi líbí. Královské lože! Je skvělé, že mám tak výborné poddané. To je přesně moje velikost. I tomuhle rozumím. To je přece umění. Mně je to příjemné a poddanýmu ku prospěchu. Jsem velkolepá panovnice. Jsem zřejmě ta nejlepší ze všech. Už můžete klidně nosit oběd. Hej! Co to děláte? To ne! Nařizuje vám, všichni mě poslouchejte. Hodujete a mě zatím chtějí svrhnout z trůnu. Jak se vůbec opovažuješ mlaskat na královnu? Nesluší se, aby královna stála v koutě. Něco se mi v hlavě rozmazalo, zamlžilo. Ach jo, to jsem tomu dala. Já jsem v tom koutě přece jen něco pochopila. Nesluší se, aby se král nad svým lidem povyšoval. České znění připravili Linda Křišťálová, Jana Mertinová, Lenka Luke. Celý svět je divadlo. Ukoušu se asi nudou. To už jsme si doopravdy se vším hráli. Jo, hráli jsme si se vším, ale na divadlo jsme si nehráli. A proč si nám to neřekla už dřív? Tak si pojďme zahrát na divadlo, hurá! Tak, navrhuju tedy začít klasikou. To je nuda. Myslím, že mnohem lepší je opéra. Všichni v kostýmech, všichni zpívají. Operu! A já říkám, že je lepší hrát drama. A nebo třeba tragédii. A já říkám, že operu! Operu! Chce to zahrát operu! Ne, jedině drama. Jenom v opeře se zpívá. A já zase říkám, že jedině drama. Ne, jedině drama, jedině drama. Operu! Ne, jedině drama, pouze drama, A já nic než říkám drama. operu. A já ti říkám, že lepší bude určitě drama. A já Budeme říkám hrát drama. A já říkám, že musíme hrát drama. A já říkám, že operu. To je skvělý nápad. Operní balet z prvky dramatu. Ty si můžeš chytračit, jak dlouho chceš, ale já už píšu libretto.
Všechno v divadle. Romeo a Julie, moderní úprava. Naše představení začíná, všechny vás vítáme. Pro vaše oči i uši tady překrásné příběhy zpíváme. Je krásné ve Veroně žít, tratata, a své rody zpřátelit, tratatatata. Nad zemí pod zemí, všude jen zlo páchám. Kažičky ví, že já všem strach a děstu rozdávám. Bavím se bez špetky soucitu, ke druhým rozhádat přátele je posláním navždy mým. Já stropím velký skandál, jaký svět ještě neviděl. Já tu budu řídit bál, vám řídit bál, já tu budu řídit bál, vám řídit bál. Ojojojoj, jak je sympatoučký. Co, berou mi ho, to nejde. Ne, takhle pro mě si nicka. Prohráli naši hrdinové tady, bohužel tentokrát. Však představení dál pokračuje, teď hřích by byl ho nedohrát. Přišel čas spáchat aspoň pár zlých skutků. Padli do náručí dva zamilovaní milenci. Však představení dál pokračuje, my ještě nejsme na konci. Předčasné je se radovat. Věřte mi, že tohle já vím. Já si vás všude najdu, každého vždy zastavím. Ne, my se tě totiž nebojíme. Přijmi od nás studenou sprchu. Primadona.
České znění připravili. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. 1, 2, 3, 4, 5. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to!